Tréninkové a rehabilitační centrum alltraining.cz. Ritul Fit – nastavení správného cyklistického posedu. Program Ritul Fit, tedy nastavení správného cyklistického posedu, vám ušetří dřinu při nesprávném zatěžování a špatném prokrvování těla. Pomocí komplexního programu Ritul Fit a měřící stolice Ritul se budeme snažit vás usadit na kolo pohodlně s efektivním přenosem síly do pedálu, tak abyste se na kole cítili fajn a nepoškozovali si zdraví. Navštivte naše moderně vybavené centrum alltraining.cz s nejlepší technologií pro nastavení správného posedu na kole v České republice. Metoda Ritul Fit spočívá v důkladném proměření dosavadního posedu na kole, v podrobné anamnéze, ve vyšetření anatomie klienta, kloubních rozsahů, flexibility páteře a kloubů. Pomocí snímačů na vašem těle získáme digitální analýzu pohybu a správně vás na kole usadíme. Pro celkový komfort a správný přenos síly do výkonu zhotovíme i speciální anatomicky tvarované stélky na míru a usadíme tak kvalitně vaše chodidlo v tretře. Naši zkušení fiteři s odborným sportovním vzděláním a dlouholetými zkušenostmi z vrcholové cyklistiky nastaví správnou pozici jak zkušeným závodníkům, kteří ocení zejména zlepšení výkonu a pohodlí, tak začátečníkům, kteří se vyvarují zbytečným chybám. Posed vám nastavíme na silničním, horském i časovkářském kole. Pokud si kolo teprve chcete pořídit, změříme vás na speciální stolici Ritul a doporučíme vhodnou velikost kola jakékoliv značky a typu. Na konci návštěvy centra alltraining.cz vaše kolo nově přestavíme, změříme a zkontrolujeme a předáme vám výstupní protokol, v němž najdete všechny důležité údaje. Až ujedete doporučenou vzdálenost, je vhodné s naším profesionálním fitterem prokonzultovat vaše pocity a případně posed doupravit. Tým centra alltraining.cz má mnoho let zkušeností v oboru a dokáže vám poskytnout nadstandardní služby, abyste se cítili co nejlépe a abyste si jízdu na kole co nejvíce užili. Trénujte s námi chytře i vy. Těšíme se na vás.